Czech Fast Course. Lesson 5, Tape 2. Vocabulary 2. Listen to Vocabulary 2 in English. Then, in the spaces provided, say the Czech equivalent. Appetizer, aperitif. Aperitif. Czech bittersweet herb liqueur. Becherovka. White. Bílý. Soon. Brzo. Were. Byli. To be. Být. Red. Červený. Czech. Český. Further. Next. Další. Diet. Dieta. Together. Dohromady. To recommend. Doporučit. I would recommend. Doporučoval bych. Poultry. Drůbež. Poultry, adjective. Drůbeží. Twice. Dvakrát. Flambé. Flambovaný. Hunger. Hlad. Beef, adjective. Hovězí. French fries. Hranolky. As well as. I. Like, as. Jako. Liver. Játra. Menu. Jídelní lístek. Food. Jídlo. Carlo Vivari, adjective. Karlovarský. Coffee. Káva. Horseradish. Křen. Which. Který. To think. Myslet. For us. Nám. First of all. Nejdřív. To taste. Ochutnat. Pancake. Palačinka. Gentleman. Pán. Gentleman. Pánové. Drinks. Pití. To pay. Platit. You enjoyed the meal. Pochutnali jste si. To enjoy the meal. Pochutnat si. Only. Pouze. Turned out well. Povedl se. To turn out well. Povést se. Hors d'oeuvre. Předkrm. To come. Přijít. Side order. For example, French fries, dumplings. Příloha. Case. Případ. To like. Mít rád. Year.
Ročník. Fish. Ryba. Cut. Řez. Salad. Salát. Slivovic. Slivovice. Fried. Smažený. Specialty. Specialita. Kind of vegetable salad with cheese. Šopský salát. Ham. Šunka. Ham, adjective. Šunkový. Sirloin of beef, adjective. Svíčkový. In that. V tom. These. Tyto. Respectfully. Uctivě. To see. Perfective. Uvidět. Egg. Vejce. Pork. Vepřový. To see. Imperfective. Vidět. Wine. Víno. Waiter. Vrchní. All. Všechno. Perfect. Excellent. Výborný. Outstanding. Vynikající. Again. Zas. Conclusion, as to conclude a meal. Závěr. Roll. Závitek. Ice cream. Zmrzlina. Znojmo, adjective. Znojemský. Particularly, especially. Zvlášť. Useful phrases. Listen to the useful phrases in English. Then, in the spaces provided, say the Czech equivalent. This table is wet. Ten stůl je mokrý. Bring a clean tablecloth, please. Přineste nám čistý ubrus. The soup is cold. Polévka je studená. The meat is tough. To maso je tvrdé. I can't eat that. To nemůžu jíst. Please take it away. Prosím, odneste to. There is a mistake. Tady je chyba. Never mind, it doesn't matter. To nevadí. I am sorry, literally, don't be angry. Nezlobte se. I really enjoyed the food. Moc jsem si pochutnal. I am thirsty. Mám žízeň. We would like to order. Chceme si objednat. Give me the book of wishes and complaints. Dejte mi knihu přání a stížností. Repeat the numbers. 100.
200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000. 2000. 3000. 4000. 5000. 6000. 7000. 8000. 9000. 10000. Milion. 2 miliony. 3 miliony. 4 miliony. 5 milionů. 6 milionů. 7 milionů. 8 milionů. 9 milionů. 10 milionů. 1. Answer the following questions according to the model. Mluvíte o tom novém filmu? Ano, mluvíme o tom novém filmu. Mluvíte o tom americkém diplomatovi? Ano, mluvíme o tom americkém diplomatovi. Mluvíte o západním Německu? Ano, mluvíme o západním Německu. Mluvíte o tom sovětském politikovi? Ano, mluvíme o tom sovětském politikovi. Mluvíte o Národním divadle? Ano, mluvíme o Národním divadle. Mluvíte o té hezké ženě? Ano, mluvíme o té hezké ženě. Mluvíte o tom československém prezidentovi? Ano, mluvíme o československém prezidentovi. Mluvíte o paní Novákové? Ano, mluvíme o paní Novákové. Answer the following questions according to the model. Kde budete bydlet? V hotelu Jalta? Ano, budu bydlet v hotelu Jalta. Kde budete bydlet? Na Žižkově. Ano, budu bydlet na Žižkově. Kde budete bydlet? V Praze. Ano, budu bydlet v Praze. Kde budete bydlet? V Karlíně. Ano, budu bydlet v Karlíně.
Kde budete bydlet? V Karmelické ulici. Ano, budu bydlet v Karmelické ulici. Kde budete bydlet? Na americkém velvyslanectví. Ano, budu bydlet na americkém velvyslanectví. Kde budete bydlet? Na Malé Straně. Ano, budu bydlet na Malé Straně. Put the prompted cue into the proper form. Listen to the model. Budu mluvit o sovětský politik. Budu mluvit o sovětském politikovi. Ten americký diplomat. Budu mluvit o tom americkém diplomatovi. Československý prezident. Budu mluvit o československém prezidentovi. Ten nový film. Budu mluvit o tom novém filmu. Paní Nováková. Budu mluvit o paní Novákové. To moderní auto. Budu mluvit o tom moderním autě. Sovětský svaz. Budu mluvit o Sovětském svazu. Amerika. Budu mluvit o Americe. Put the cues in the proper forms. Listen to the model. Oni budou čekat na Václavské náměstí. Oni budou čekat na Václavském náměstí. Staré město. Oni budou čekat na Starém městě. Americké velvyslanectví. Oni budou čekat na americkém velvyslanectví. Žižkov. Oni budou čekat na Žižkově. Hlavní nádraží. Oni budou čekat na hlavním nádraží. Letiště. Oni budou čekat na letišti. Malá Strana. Oni budou čekat na Malé Straně. Ministerstvo. Oni budou čekat na ministerstvu. Put the cues into proper forms. Listen to the model. Oni pracují v hotelu Yalta. Oni pracují v hotelu Yalta. Západní Německo. Oni pracují v západním Německu. Amerika. Oni pracují v Americe. Československo. Oni pracují v Československu. Státní banka.
Koni pracují ve státní bance. Praha. Koni pracují v Praze. Sovětský svaz. Koni pracují v Sovětském svazu. Karmelická ulice. Oni pracují v Karmelické ulici. Exercise 2. Put the prompted words into proper forms. Follow the model. Co si dáte k jídlo? Co si dáte k jídlu? Pití. Co si dáte k pití? Snídaně. Co si dáte k snídani? Oběd. Co si dáte k obědu? Večeře. Co si dáte k večeři? Form questions according to the model. Co máte proti? Amerika. Co máte proti Americe? Československo. Co máte proti Československu? Ten cizinec. Co máte proti tomu cizinci? Ten řidič. Co máte proti tomu řidiči? Pan Brown. Co máte proti panu Brownovi? Slečna Černá. Co máte proti slečně Černé? Ta práce. Co máte proti té práci? Ten politik. Co máte proti tomu politikovi? Form questions according to the model. Nerozumím. Ta práce. Nerozumím té práci. Ten problém. Nerozumím tomu problému. Ten velvyslanec. Nerozumím tomu velvyslanci. Ten pán. Nerozumím tomu pánovi. Ta paní. Nerozumím té paní. Ta slečna. Nerozumím té slečně. Ten cizinec. Nerozumím tomu cizinci. Ten český technik. Nerozumím tomu českému technikovi. This is the end of tape 2, lesson 5, Czech Fest course. Foreign Service Institute, Czech Fest course, lesson 5, tape 3. Key lines. Listen to the key lines. Then, in the spaces provided, say the Czech equivalent. Practice getting the waiter's attention and asking for what you want. Waiter, the menu, please. Pane vrchní, prosím jídelní lístek. Waitress, the bill, please.
Paní vrchní, prosím platit. Waiter, I'm in a hurry, please. Pane vrchní, prosím, já spěchám. Waitress, the soup, please. Slečno servírko, prosím polévku. Waitress, the salt, please. Paní servírko, prosím sůl. Waiter, the pepper, please. Pane vrchní, prosím, pepř. Waitress, one coffee, please. Paní vrchní, prosím, kávu. Waitress, the bill, please. Slečno servírko, prosím, účet. Waitress, the ketchup, please. Paní servírko, prosím kečup. Waiter, the water, please. Pane vrchní, prosím vodu. Waitress, the bread, please. Paní vrchní, prosím chleba. Waitress, the butter, please. Slečno servírko, prosím máslo. Practice ordering food and drinks. Waiter, one roast beef, please. Pane vrchní, prosím jednou roast beef. Waitress, two steaks, please. Paní vrchní, prosím dvakrát steak. Waiter, three beefsteaks, please. Pane vrchní, prosím třikrát biftek. Waitress, four glasses of wine, please. Slečno servírko, prosím čtyřikrát víno. Waitress, five cognacs, please. Paní servírko, prosím pětkrát koňak. Waiter, six orders of roast beef, please. Pane vrchní, prosím šestkrát roštěnou. Waitress, the beer, please. Paní vrchní, prosím pivo. Waitress, the tea, please. Slečno servírko, prosím čaj. Waitress, cola, please. Paní servírko, prosím Coca-Colu. Waiter, Pepsi, please. Pane vrchní, prosím Pepsi. Waitress, lemonade, please. Paní vrchní, prosím limonádu. Practice asking for and responding to the waiter's suggestions. Waiter, what do you recommend to me? Pane vrchní, co mi doporučíte? Yes, once. Ano, jednou. Waitress, what do you recommend to us? Paní vrchní, co nám doporučíte? Yes, twice.
Ano, dvakrát. No, I don't want this, I want that. Ne, to nechci. Já chci tohle. No, I don't want beer. I want water. Ne, pivo nechci. Já chci vodu. No, I don't want pork. I want beef. Ne, vepřové nechci. Já chci hovězí. No, I don't want dumplings. I want the same as this gentleman. Ne, knedlíky nechci. Já chci to samé jako ten pán. Practice inquiring about the menu. What is it? Co je to? How is this food? Jaké je to jídlo? Is it beef? Je to hovězí? Is it a dietetic meal? Je to dietní? Is it salty? Je to slané? Is it sweet? Je to sladké? Is it hot? Je to pálivé? Is it spicy? Je to ostré? Practice complaining about or praising the food. The food is too salty. To jídlo je moc slané. The food is too raw. To jídlo je moc syrové. It is not possible to eat. To se nedá jíst. It was really good. To bylo opravdu výborné. Can you give me a receipt? Můžete mi dát recept? It was really excellent. To bylo opravdu vynikající. Practice complaining about the bill. Waiter, this bill is wrong. Pane vrchní, ten účet je špatně. Here is an error. Tady je chyba. Check it. Zkontrolujte to. I had only two beers. Já jsem měl jenom dvě piva. Here are three. Tady jsou tři. We had only three bottles of wine. My jsme měli jenom tři lahve vína. Here are four. Tady jsou čtyři. This beer costs only 5 crowns. To pivo stojí jenom 5 korun. Here is 6.50. Tady je 6.50. This meal costs only 15 crowns. To jídlo stojí jenom 15 korun. Here is 21. Tady je 21. This wine costs only 45 crowns. To víno stojí jenom 45 korun. Here is 65.
Tady je 65. Call the manager. Zavolejte vedoucího. Listen to the following dialogues for comprehension only. Variant 1. Dobrý den. Nezlobte se, ale můžete nám poradit, chceme obědvat a hledáme nějaký dobrý podnik. Promiňte, ale já nejsem zdejší, takže nemůžu sloužit. Nic se nestalo. Stejně vám děkujeme. Za co, prosím vás? Nashledanou. Nashledanou. Dobrý den, prosím vás, nevíte, kde je tady v okolí nějaká dobrá restaurace na oběd? To je složité. Je tady toho dost, ale buď je tam plno, nebo vaří opravdu špatně. Kam bych vás tak poslal? Víte, kde je Makarská vinárna? Ne, to nevíme. Tam vaří celkem slušně a je to blízko odsud na Malostranském náměstí. Půjdete tady dolů, na hlavní se dáte doleva a na Malostranském náměstí zase doprava. Pak je to hned kousek za rohem napravo. Tak půjdeme dolů, pak doleva a pak doprava. Ano. A kdyby tam bylo obsazeno, tak o kus dál v ulici napravo je vinárna u malířů. A tam taky dobře vaří. Moc krát děkujeme. Naschledanou. Není zač. Naschledanou a nechte si chutnat. Variant 2. Dobrý den přeju. Čím vám posloužím? Dobrý den, chtěli bychom obědvat. Tady je dnešní menu. Jídla, u kterých není uvedena cena, dnes nejsou. Co si budou pánové přát k pití? Pivo. Máme plzeňský, Prazdroj a Budvar. Plzeňské. Už se to nese. Tak tady je pivíčko. Už jste si ráčili vybrat? Já moc nerozumím česky. Můžete nám poradit? Máme výbornou gulášovou polévku. Ano. A co dál? Znáte vepřoknedlo zelo? To je typické české národní jídlo. To byste měli určitě ochutnat. Tak dobře. Tak to máme dvakrát gulášovou polévku a vepřoknedlo zelo. Ještě něco? Děkujeme. Okamžik, hned vám to nesu. Tak tady je polévka a za chvíli vám přinesu další. Nechte si chutnat. Pane vrchní, nemáme sůl. Tady je. Děkuju. A přineste nám ještě dvě piva. Hned to bude. Tak, tady je to pivo a ta vepřová bude hned. Děkujem. Tak, a tady je dvakrát vepřová, knedlíky a zelí. Přeju vám dobrou chuť, pánové. Pane vrchní, platíme. Hned jsem u vás, pánové. Tak a už jsem tady. Tak to byla dvakrát gulášová, dvakrát vepřo a čtyři piva. Dohromady nebo zvlášť? Najednou. Tak a tady to je. 56,40. Tady je 60, to je dobré. Děkuji vám moc krát, pánové. Rádi vás zase uvidíme. Naschledanou. Naschledanou. This is the end of lesson 5. Czech first course.